Takže čau ty lidi, já jsem Šulda Honíbrk a je tady se mnou Marta, který je zavřený v krabici. Ahoj. Jsme z kanálu Bazeranti TV a máme tu první challenge. Až mu dám znamení, tak bude tak musí vylíst z krabice. Já tu budu zavřený pár minut, takže se to užiju. Krabice má možná tak, já nevím, asi něco kolem. No, přibližně metr, jo. Já mám 1,40 m, takže si tam v pohodě lezu. A vím, ty krabice by měly být asi tak 1,25 m, nebo já nevím, co mi nechce počítat. Takže, to můžete si vypravit. 20. Až na to ne... Myslím, že to mám díry, jinak bych to neměl vzduch. Až bude mít video 2 minuty, tak lezeš ven, já ti řeknu. Pokouším se, jo? Bude se pokoušet. Ta krabice je zalepená, doufám. Jo, je. Jo? Tak, jo. A já jsem teda na tlačit zevnitř. No, já nechci opravdu. Takže, já jsem tu vevnitř, vidíte, že... Teďka o tom kameru. Vidíte, že ta krabice moc velká není. Moc toho tady nezaberu. Protože to není nic moc zajímavého. Tady mám ještě ty díry, takže tu mám vzduch a musím tu přežít. Jinak je to tu celkem pohodlnější než v posteli. 20 sekund. Jo? Tak jo, řekni nám, že až bude 5 minut. Ne, 2 minuty. Tak, to video by mi bylo zbytečně moc velké. Tak jo, jak si... Musím si vymyslet, jak odsud... 5. 4, 3, 2, 1, les. Tak je. Au, kurva. Já se asi rozpůjdu. Jo. už to bude. Au, teď jsem na zádech. Velmi pohodlné. Takže já jsem tu vevnitř, vidíte, že teďka otoč kameru. Vidíte, že ta krabice moc velká není, moc z toho tady nezaberu, protože tu není nic moc zajímavého. Tady mám ještě ty díry, takže tu mám vzduch a můžu tu přežít. Jinak je to tu celkem pohodlnější než v postavi. 20 sekund. Jo? Tak jo, řekni mi, až bude 5 minut. Ne, 2 minuty. Tak jo, 2 minuty. Tak jo, musím si vymyslet, jak odsud vylezu. Může? Jo? 2, 1, let. Tak jo. Au, kurva. Tak. Já se asi rozpohybuju. A musím se dostat ven. A kurva. Jo. Už to bude. Au, teď jsem na zádech. Velmi pohodlné. 3, 2, 1, let. Au! Ještě to zkusím. Op! Op! Ne. Jo! Ne. Aha, přesně. Jo. Už to bude. Už. Tak a tlačím jako na záchodě. Jo. Za minutu a 5 sekund se dostal. Uběhlo 40 sekund a pořád není venku. A ne. Teďka spadl krásně na okno. Přesně. Jo. Už to bude. Už. Tak a plačíme jako na záchodě. Jo. Fuj.
Tak za minutu a 5 sekund se dostal ven. Super.